Čusák, lidi, tady je Banditka 06 a vítejte u mojeho asi prvního dílu ze hry Tropicraft. A prostě teďka to bude žádný Tropicraft, který jste si tak přáli. Vyskytly se určité problémy, takže video bude trošku těžší natočit. No, to je jedno. Teďka už mám 8 minut, protože můj mikrofon nefunguje úplně přesně. Jo, jinak kdybyste se divili, proč mám teda ty lidi. Už jsem chvilku hrál za kamerou, jste si mohli všimnout. Tady mám teda hodně věcí, tady tyhle ty bambudur, tyhle ty sea turtle a tohle tu želvičku, tu se chci pojmenovat dnes, chci prostě urobit kovadlinu, ale mám takový pocit, že mi 22 iron na to nebude stačit. No to je jedno. Se najím a půjdeme prozkoumat tam ten vrak. Ne, vlastně nemůžeme. Ach jo. A vlastně ono, to co jsem chtěla udělat, jo, tohle. A jsem si teda zapomněla pec tam, takže musíme jít do jeskyně si natěžit 8 těch na pec. Ne, to je hrozně, jak já nemůžu dávat to rychlou chůzi. Jinak prostě já už se prozkoumala docela dost dungeonů, se nebo jsem to čekala. No prostě potřebovala jsem dobrý věci, víte co. Jo. Chtěl by to hezčí dům. Tak jo. Vycraftím si pec a ještě musím něco zařídit. Lidi, počkejte vteřinku. A jestli jste mi nezdrhli, tak jste dobří. Tady vidíte, že tady mám teda pár věcí, které jsem už získala. A my, to, co musíme udělat, dojít si pro jeden písek. A první Počka, to se ze mě dá srandu. Já jsem myslela, že se hnedka vyplujou tyhle ty skla. Rychle pozbírat. Tak. Rychle máme, berem. Já bych zatím zvuky pusou. No to je jedno. Rychle. Ne, pes mi už vyhasla, to je špatné. Tak, dobré. Musím přijít, tak se to dělá. Takže jo, takhle se to nedělá. Tady máte názor ukázku, jak se to nedělá. Jinak tady tohle to bude na flower pety, akorát mě čekám, jaký kytky si vyberete. Jelikož vám nedám ukázat, jaký si můžete vybrat, tak žádný určitě. Jasné. Tak. Myslíte, že to zkusit? Já bych řekla, že jich potřebuji 6 na jedno. Oh, mě došlo tohle. Tak ještě jednou to musím udělat, aby to vyšlo. Co tam bylo? Jo, to je obyčejný. Jinak tady vidíte, že až tam daleko u sopky, vy to vlastně nevidíte, protože tam není můj dohled. A můj dohled už bohužel nepadá. Tak, já jsem 5 tabulky. Tady si musím vzít 2 tabulky. Udělám tohleto kouzlicko a tohleto. A máme šnorchl. Tady to vezmu. Tohle taky. Stačím to do bedny. Tak. A vezmu si můj šnorchl. Ale myslím, že by se mi docela hodili. Jak se to jmenuje? Jak se tomu nadává? Poslední kus sekvojového dřeva. No vlastně to není poslední kus. Tohle to tam ještě stačím sekvojového dřeva. Mám docela málo už. Tak jo, a udělám si sekírku, protože tam určitě budu muset kopat něco. Takže jasný úplně u mě. Strčím to tam a jdu se potápět, protože tam se mi dělá loď. Vy to určitě taky uvidíte, protože určitě nejste slepí. Tak jo, já půjdu. Tady vidíte, že to mám takhle pěkně osvětlený. Já půjdu nejbliž k té loďce, abych prostě měla co nejvíc duchu. Abych to vám to prostě ukrátila, ale moc vám to asi neukrátím, si říkám teďka. Musím na takhle. Musím vyndat hlavu. A hop, a plávám. Tam takhle málo. Stane, když mi to dojde. Ono mě to začalo zabíjet, ty svině. Doplavu si nad to. Snad to nezabije, ty logis.
A dobrý. Teďka už ten šnorchl funguje. Takže je dobré. Wow, tohle to byl dobrý loot docela. Myslím, že mám ještě docela dost kyslíku na to, abych se vzal i ten druhej. Tady vypadá, že by něco mohlo být. Rozkopu mojí požární sekirkou. Ne, tady nic není. Tak jo, tady už něco vidím. Rozkopu. Oh, tak tohle to bylo hodně rychlý. Vlastně proč se to tam nechala? No, vypadá to, že máme kyslíku ještě dosy pro tu druhou bednu a rychle plavem. Plavem. To musím dát. Rychle, jabko, jabko. Jo, tady. Tady to bylo. Tak. Super. A rychle plavem nahoru. Kyslík. Jej, to jsou hezký mořský koníci. No, no, že není, že nebude noc. A ona bude noc. No, ještě, že mám doma postel. Tak jo. Ale měl se dosa bohatý úlobek, to jakože... Já se na něj pak podívám, ale teďka vidí tak nádherně září teda ty lampičky. Já teda budu muset doběhnout domů. Běžím. Já bohužel tady nemám sprint, co se ho snažila se tady dát, ale bohužel ho nemám. Tak já než doběhnu, tak vám to střihnu. Super! A tady teda, wow, my jsme dostali tady ten Tropical Cocktail. To nevím teďka, co to je za, přesně za druh, ale určitě toho časem najdeme. Jinak vy se možná ptáte, proč jsem prostě, jo, tady jsme dostali teda 5 zlata. A tady... Několik železa. Vy se mě možná ptáte, proč jsem si prostě připravila ty věci dřív. A já v zájmu pokračování prostě, aby jsme prostě tady prohledávali hlavně ty dungeony a nesebeli tady jako blbce barák. Prostě mi to přijde blbý, protože když vyberete to místo, když si prostě všechno udělat, ty svoje hovadinky, tak jakože celý díl pryč a vlastně se s mě jenom nudíte, jo. Já nevím, jestli vás někdy bavilo se dívat na stavení, ale mě to teda nikdy nebavilo. Tak já jsem si prostě řekla, že vás to asi taky bavit nebude moc. Tak prostě děláme teďka tohle. Jo, jinak další v plánu mám tady toto, což bude trošku těžší, protože tady teďka budou teda ty otravní, ne, to nejsou ještěrky, to je něco jiného. Lidi, to je něco jiného. Takový žaby. Žaby to jsou. Ne, žaba. Žaba. Zabij ještěrko. Ne, žaba. Dobré, do vody jdi. Utop se ve vodě. Moc žaba, já jsem se lekla. Jo. Všechno fake. Moc. Já nevím, jak prchat. Ty hnusná žabo. Počkat, vy budete striptizáci. Ne, hnusná žabo, chcípni. Chcípni, hnusná žabo. Tady ta hnusná žaba. Mě chce asi zabít. Ne, ty hnusná žabo, chcípni. Ne. No, já nechci chcípnout, nechci. Hele, tohle to padnou z těch hnusných žaby. Tak vidíme, že tam asi nepůjdeme. Jej, tam jsou tyhle ty. No hele, tak já vám teda poberu pár kytek, tadyk. To byla si ta sama, že jo? No tak tady tohle je teda foilage. Foilage, nevím jak se to řekne, tohle je pafos. Tohle je nějaká kroto. A tohle je red atrinium. Ne, to nebude asi red atrinium. No, já bych byla proto, abych se to dala sem takhle. Tyhle ty. A určitě hlasujte taky. Jinak jiná taková otázka, prostě z přírodopisu, z vás udělat, jestli učitel prostě a vás budu učit. Tak jo. Co to bylo? Hádejte z čeho, hádejte proč se dešné pralesy, mnou dešné pralesy.
Ten, kdo to uhádne, tak to napište do komentářů. A můžu vám říct, že teda nic nevyhrajete, ale jako, že jste dobrý v přírodovědě, vám můžu říct akorát tak. Tak já bych řekla, že bychom se mohli zaplavat za našima striptýzákama a ostatníma, protože proskovávat okolí budeme příště, ha. Tak jo, nemám šnorchl, nasadnu se na hlavu a jdu proskoumávat. Já si malý proskoumávač a jdu proskoumávat striptýzáky a ještěrky a všechny ryby. Proč mám zase tak málo? Já bych řekla, že je to tím, že prostě... já bych řekla, že je to tím, že když prostě dala bys... Eba, neřekneš to už konečně. Tak jo, je to tím, že když prostě nemáte ještě ty bíle namočené, tak vám nebudou to tak fungovat. Hele, žabka, já chci zabít. Nebo víte co, takový lepší nápad na... Oh, super, šárky. Jo, pso moje. Z toho si udělám helmu, nebo boticky. Boticky si uděláme, gotické boticky. Jdeme strkat ty štěrky do vody a utopíme je. No, hele, my se teda podíváme. Udělá tady stromeček, aby nám dal nějaký to. Já ho nechám opadat. Tak jo. Je mi líto, štěrky já vás zabít nemůžu. Protože vy byste mě pak chtěli zabít. U toho nic to je. A ten pro mě moc malou cenu, za to mě stojíte, abych kvůli vám prostě zhebla. Za to by to taky nestojíte. Tak jo. Kolik mám, co to je vlastně? Jo, to je orange, proto orange je v anglicky pomeranč, který asi každý. Tak jo. Nespadlo by, ne, ono by to spadlo dolů, no, každý. Dojdu si proto potom. Jelikož se vás pomala, jdu to takhle. A ty zase vyjdu ven. Ale to nevypadá špatně. A má se to blíž k mému baráku. Že to, co vypadá dobře, musí být blízko mému baráku. Hele, prostě se to vlastně takhle... Bebry to. Jelej. Magany palm. What the fuck? Nechápu. Tak, roste stromečky, rostne. Tak to nedokážu říct, no. Jsi dobrá. Tak jo. A teď, za to, že ta žaba mě malem zabila, tak si ukážeme, jak vypíct žabí kolínka. Takže potřebujete na to dobré palmové dřevo. To zjistíte, jestli je dobré podle toho, že vám bude chutnat. Jestli vám nebude chutnat, není to dobré dřevo. Tak jo, proto to chápu, budu to taky. Tak jo. Tady máme stehínko. A nemůžu si zaběhat. To nevadí. Jelikož potřebujeme víc stehínek, tak to taky budeme muset dát vypálit. Přece nevím, co to je, ale dáme to vypálit. Protože u nás je hlavně důležité to stehínko. Tak jo. Máme dvě stehínka. A pomstil jsme se ty svině. Tak jo. No lidi, pro dnešek už to teda bude všechno. Já doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, tak dejte like. A konečně je tady teda ten Tropicraft, na který jste čekali prostě 14 hodin denně. A já fakt doufám, že se vám to líbí, pokud ano, tak dejte like. A taky, jestli chcete pokračovat, tak dejte like i odběr, protože jinak pokračovat nebudu, haha. A jestli se vám video nelíbilo, dejte like i odběr a doufejte, že vám to Bůh odpustí. Tchau,